Dobrý den, ahoj všem, já jsem Eda a budu pokračovat v představení kuchyňského robota Monsieur Cuisine Compact. Ten se zapíná zde po pravé straně tlačítkem. Následně se vám rozsvítí stavový displej. Po rozsvícení je robot puštěn v manuálním režimu. Zmačkneme symbol teplota, tam si můžeme nastavit teplotu a šipkou vpravo teplotu nastavujeme, anebo ubíráme. V tomto případě je maximum 130 stupňů a symbolem teploty potvrdíme. Další je čas. Rozbliká se ikona času a můžeme nastavovat. Já jsem si myslel, že 0,1 je 1 minuta, ale je to 1 vteřina. Proto když chcete nastavit 1 minutu, tak to musí být nastaveno takto. To je 1 minuta. Potvrdíme a pamatuje si robot nastavenou manuální režim 1 minuta. Dále nastavujeme symbolem šipkami sekání. V manuálním režimu jde nastavit maximálně do 3. Potvrdíme. Když spustíme symbol start, nic to neudělá, protože zde se rozsvítil symbol, že na ní nasazeno víko na robotovi. Je to z bezpečnostních důvodů, aby tam například někdo nestrčil hruze. Víko jsem nasadil a nyní už zmačknu start a robot se rozjede. Nyní by se začala nastavovat teplota, běží čas 1 minuta a točí se sekání na 3 směrem vpravo. Když dám stop a změním si tuto šipku změny otáčení, tak se bude následně točit robot doleva. To je v případě, kdy nechceme, aby se uvnitř suroviny rozsekaly, ale pouze míchaly. Točí se vlevo. Takže zase znovu dám stop. Zmačknu. Teď, abych ten režim ukončil, musím tlačítko start, stop podržet dlouze. Tím se režim manuálního vaření vyresetuje. Zmačknu tlačítko 3 proužky vlevo nahoře a přepnu na režim hnětení. V tomto případě se musí do robota vložit hnětací nástavec. Pomocí tohoto háčku se zaaretuje za míchací hák, otočíme doprava, zabereme směrem nahoru a drží. Kdybychom ho chtěli uvolnit, tak zase v protisměru otočíme a krásně vyndáme. Dá se vyndat. Takže já ho tam zaaretuji. U hnětení teplota nastavit nejde. Čas je uhnětení maximálně minuta 30, ale můžeme ji snížit. To je z ochrany důvodu přehřátí motoru. Šipka nesvítí a proto režim hnětení, rychlost nejde nastavit jinak, musí být 4. Tak, vyndám teď hnětací hák a přejdeme na další režim. Zmačknu zase znovu tlačítko vlevo nahoře. A je to parní režim. Ikona nastavení teploty nesvítí a proto je defaultně nastavená teplota 120 stupňů, čas. Zmačkneme a můžeme si ho zvýšit až na 60 stupňů. Potvrdíme ikonkou nebo snížit. Ikonou si potvrdíme a režim míchání ikona není aktivní a proto to nejde nastavit. Přepnu zase tlačítkem vlevo na další možný režim. A už je to režim smažení. Zde ikona svítí teploty, proto můžeme zvolit a nastavit na maximum 130 stupňů nebo snížit a ikonou zase tlačítkem potvrdíme. Tak je tam čas, nyní je 7 minut, ale můžeme zvýšit režim smažení až na 14 minut a zase potvrdit. Šipka na otáčení je aktivní a proto nejde nastavit. Změníme další. Dostali jsme se zpět do manuálního režimu. A nyní se dostaneme k další výborné funkci a to je vestavěná váha. Zmačkneme symbol váhy. Není potřeba váhu resetovat, aby ukazovala 0 gramů. Potom vsypeme cokoliv, já to tady zmačknu, jakože jsem něco vsypal, ono to přibylo a je to. Zmačkneme a zase bych zmačknul
a už bych přešel na režim, například nastavení času, manuálního vaření. Nyní jsem vám ukázal pouze, jakým způsobem probíhá manuální vaření. Ve vaření v aplikaci se dostaneme v příštím videu. Robot se, vámi zvolený program se vždy rozběhne až po nasazení víka. Nyní tam bylo nastaveno 5 vteřin a vše je v pořádku. Tak. Vynuly a je to.